Po opětovném návratu do lavic se žáci základní školy Tyršova dočkali dárku v podobě nových šaten. Desítky let staré klece nahradily skřínky. Kromě toho stavební zásah v suterénu zbavil budovu školy vlhkosti. Postupná rekonstrukce více než 130 let staré školní budovy na Tyršově ulici probíhá několik let. Nová je fasáda a třeba také šatny na prvním stupni. Teď se mimo jiné splnilo přání žáků z vyšších ročníků. Místo klecí mají šatní skřínky. Letos jsme se tedy po mnoha letech dočkali nových těchto krásných prostor. Je zde 300 míst, 300 skříněk. Na druhém stupni máme 294 žáků, takže každý žák má svoji skříňku. Já jsem o tom nevěděl vůbec, že se už dělají, což asi bych se na Facebooku dozvěděl, ale neviděl jsem to. A je to hezké, příjemné, dost místa. Určitě je to lepší, že si tam můžeme schovat učebnice a různé věci a nemusíme to třeba, když někdo dojíždí, tak to nemusí tahat. Žáci samozřejmě klecové skříňky taky milovali určitým způsobem, ale pan školník příliš ne, protože musel každou chvilku opravovat rozbité pletivo. Slavili jsme nedávno 130 let školy a netuším, jak dlouho tady byly staré klecové šatny. Určitě i pro žáky je ten komfort teď v tuhle chvíli mnohem lepší, když bude mít každý svoji skříňku. Skříňky jsou odvětrané, jsou na nožkách, aby se tam dobře uklízelo, takže věřím, že to prostředí bude tady příjemné. Součástí stavebních úprav v suterénu školy bylo ale především také odvlhčení budovy. Celkový rozsah tady těch prací byl 8 440 000, kde bylo nejen zkvalitnění těch šaten, které byly ve velmi špatném stavu, ale zároveň, že byly sanační práce, a to venkovní i vnitřní zdi se sanovaly. Při té práci se přišli i na jiné, které se museli dodělat, jako rekonstrukce svodu. Tato budova vlastně je umístěna na svahu a byla velkou dobu zaplavována vodou. Toto je stavební úprava, ke které jsme byli tak trošičku donuceni, protože po té, co byla v roce 2017 krásně zrekonstruována fasáda této historické budovy, tak se ukázalo, že od země zlíná voda a poškozuje to samotnou fasádu, takže vlastně tím byl urychlen proces, který už byl stejně v plánu dříve. S tím, že když jsem si dohledával informace právě o té rekonstrukci fasády v roce 2017, tak jsem našel i vaši reportáž, která končí větou: a základní škola Tyršova by se moc ráda dočkala i opravy šaten. Tak dočkal se taky. Město dalo na letošní údržbu a modernizaci svých škol a školek více než 24 milionů korun. Před dokončením je ještě atrium základní školy Komenského 66. Radnice se postupně snaží investovat do všech školských zařízení. Jisté plány má i na rok 2021. Rozpočet je před schválením, v zastupitelstvu chystáme celou řadu údržbových i investičních prací. Vidíme to i na novou zahradu na Smetanových sadech. V příštím roce potom máme v plánu velkou investici do střediska volného času Focus, kde v plánu přistavit nástavbu a taky udělat zateplení této budovy. To bude investice ve výši asi 16 až 17 milionů korun, s tím, že ale velkou část tohoto zaplatí dotace a město se bude podílet částkou asi 5,5 milionů korun. Potom ještě v plánu na základní škole jubilejní rekonstrukce dílen, které už jsou zastaralé, dále taky na základní škole Komenského 68 oprava elektroinstalace. A protože odbor školství má na starosti také kulturu, připravuje zásadní investici do Beskydského divadla, rekonstrukci statiky jeho novodobé přístavby.